posledního místa zaplněná Sokolovna v Kosticích přivítala první novoroční sobotu nespočet přátel folkloru, kteří společně zahájili tamní plesovou sezónu. Krojový ples tu má silnou tradici a ten letošní se opravdu vydařil. Mohl se pochlubit jak rekordní účastí, tak bezchybnou organizací. Tolik lidí jsem ještě já. Jsou tu od 75. roku. Jsem nezažil na krojovém plesi. To vám řeknu upřímně. Tolik lidí a všichni skoro plaču dobrému, že ten folklor má tolik lidí rád. Jsou překvapený z toho, co tu je, protože teď jsem šel s váma na vrch a zjistil jsem, že tady z Morkůvek člověk. A když jsem se optal, jestli je tu sám, on říká tu, máš tu frajíšku? A oni říká, ne dvě. Takže celá chasa Podluží, Podivín, která tady tancovala s Kosickou chasu dohromady, Českou besedu. Začali jsme úvodem, jsem jich přivítal, je tam beseda, po besedě bude nástup chase, po chase se bude brát tombola, o půlnoci bude hlavní 10 cen. Kdo vám tady dneska hraje? Je tady mistříňánka, po 14 rokách tu hraje znovu zpátky mistříňánka, protože my už 27 roku měníme kapele. Takže mistříňánka se dostala po tolika rokách zpátky. Zapojuje se i chasa do organizace plesu? Určitě. Kdyby nebylo chase, tak máme o polovičku méně tombole. Oni všechno jak nacvičují a zhaňou tombolu. Super, super, super chasa. Poslední roky super. Nedílnou součástí krojového plesu je také přetančení besedy. Letos zatančila domácí chasa ve spolupráci s dalšími krojovanými z Podluží Českou besedu. Ta má v Kosticích tradici a tak nácvik probíhá tak, že ty starší, zkušenější páry učí ty mladší. My jsme nacvičovali asi 5 týdnů dopředu, každý týden jsme měli zkoušku, ne pokaždé nám to vyšlo, takže měli jsme i prodlevy někde. Nacvičovalo se to víceméně v menších počtech, pak jsme se nikdy nesešli všichni. Teďkom na Štěpána, když jsme zvolili Stárka, tak jsme začali jednat teprve s Podivínem, že nám udělají taky kolečko jedno. To byla taková rychlá domluva, ale všechno nám klaplo, takže super. A asi bych chtěl na závěr poděkovat babičce tady prvního Stárka, která to s náma všechno nacvičila. Moc děkuju. Jaký máte vztah k folkloru? Vlastně vy jste noví stárci, jak to vnímáte? Tak vnímám to pozitivně zatím, starosti tam nějaké jsou, ale není to nic hrozného. A ten vztah je jako víc než výborný, protože já jsem už od malička k tomu jako vtažený, k tomu folkloru. Jo, od malička jsem chodil v kroji, pak mě k tomu dostala i chasa, můj starší bratr. A já jsem jako spokojený s tím folklorem, jo? Mám ho rád, rád to prožívám, rád objíždím ty akce, cymbálky, hody, krojové plesy, vinky a líbí se mi to, chci to nadále pokračovat. A jaké nejbližší akce, co by nových stárků vás čekají? Asi nejbližší je za 14 dní krojový ples ve Tvrdoncích, kde se účastníme a děláme jedno kolečko, potom musíme oplatit Podivínu kolečko, takže tam pojedeme 17. února. Vlastně všechny plesy, co budou v okolí, tak chceme, nebo máme v plánu oběd a potom objíždět hody přes léto. Bezchybnou spolupráci s jednotlivými organizačními složkami plesu si nemůže vynachválit také starostka Kostic Anna Bradávková. Je to první ples vlastně, kterým začíná plesová sezona v regionu Podluží a je teda krásné, že tady taková velká účast je. Překvapilo mě třeba na tu besedu českou z Podivína, ze Staré Břeclavy, no to je něco, to nikdy nebylo. Takže krásné, pěkné, hodnotím tu organizaci toho plesu a vůbec tak, jak si to slovácký kružek zajistil, úplně vynikající. Oni si to zařizují sami, ale my je podporujeme, dotujeme je i finančně, poskytneme jim materiální pomoc, když je potřeba, takže je to reprezentace i obce a vzorná.